Ahoj, já jsem Maky, vítejte dneska zase u Robloxu a dneska tady máme zase mega fan obby s Vendou. Čus. A minule jsem skončil na 330 a zkusíme se aspoň o 20 levelů zase posunout. Jadu. Neslibuju nic. Venda už tam umřel. Jo. Samozřejmě, zase můžete počítat, kolikrát jsme umřeli. Vím, že zase budu mít hrozný číslo, jo? Já už mám jedna. Ano, Venda už má jedna. Schválně, jestli... Já jsem čekal, že tam taky Já už jsem doufal. Já jsem si taky myslel, že spadnu. Ale dobrý. Je. Maky, pozor na to taječko, v tom jsou nějaký... Ne, já ti to říkat nebudu, já ti minule říkal taky, že jo? A ty pak byla přede mnou. Nebudu ti říkat ani prd. Já? A co tam je? No, nepovím. Sakra, já myslel, že zrovna budou žlutý. Jo, tak to má nádhera tohleto. Jinak nestoupla si na checkpoint. Já vím. Jo. Ale to bylo peckový, jak si úplně skučila. Já právě myslela zrovna, že půjdu po žlutech a ne po těch šedivých. A to tak to jsem si to užil, tyjo, nádhera. Fakt? Co to je? To vypadá dost divně. Jo. Jak tvůj obličej? Lepší. Než můj obličej. Je, to je to. Je, tvoje oblíbený. To se mě nelíbí. A celkem zatáčky tam jsou. No, celkem dost. Počkej, tudy. Sakra. Už jsem se to naučil. Sakra, to není dobře. Já si myslím, že už obyhrát nebude, když ti to jde. Ne. Víš, jak jsem se to naučil dělat? No. Že koukám ze zhora. Ze zhora? Jo. Je to celkem zvláštní, ale jo. Takhle koukám. Já skáču mezi něčím. Tak koukám ze zhora. Aha. Tak to já zase dělám. Ne! Jsi spadla? Jo. Já jsem na 340. No, počkám na tebe, budu na tebe hodnej, jo? Já vím, že ty bys si na mě nepočkala, ale... To nemůžeš vědět. To vím. To nemůžeš vědět. Jo, já tě znám, já to vím. Ne, neznáš. Ano, ano, znám. Ne, neznáš. Už skoro 3 roky. Na, na. Fuj. Pěkný nusta. S tebou? Jo. Ne, s tebou. počkej. Je. Ano. Maky, musíš až do prostředka. Vždycky. Do háje. Tady musíš skákat do prostředka. To mi... Počkej, já se říkám. Ne, já teď na tebe nahral. A mě to nevadí. Sakra, škoda. Proč já by myslím, to... že se naštveš. Proč by mi to mělo vadit? Já nevím, ale já prostě chci, aby ses naštvala. A proč chceš, abych se naštvala? No, abych vyhrál. Aby tady o něco závodíme? Jo. A o co? Kdo se dříve naštve, ne? Ne. Kdo tady dříve bude házet z klávesnicí? Ne. Škoda. Se svojí bych netřískla. Já vím. Bože moje. Ne. Jo. Ne. Jo. Ty máš černou. No a co? Ty vole. Jako, hej. Já se nemůžu dostat ani přes ten první. Ne. Už se skoro běla, viď? Jo. Bože. No. Pojď. Je. A víš, co bych nechtěl? Pojde. Jo. Já si počkám na ten rage, počkejte chvilku lidi, jo, za chviličku. A do hajzlu, no tak toho to není možný. To se dostal spíš ty, než já. Ty nemusíš přes to modrý. Tohle to není fair. Proč ne? No není to fair. Já třeba se nemůžu dostat přes tohoto modrý a ty na mě ani nepočkáš. To tam slyším, jak tam furt svakáš. Dobrý. Aha. Kde seš? Tady. Sakra. Kde seš? Tak to je dost divný. Strašně se to seká, že? Jo. Divný. Co? Co? Proč mi takhle strkáš, Maky? Já jsem na tebe strčila? Jo. Je, a můžu ještě jednou? Já kvůli tobě spadnu. A můžu ještě jednou? Ne. Proč? Proto. Škoda. To bylo teda od tebe pěkně jako hnusný. A co bys jinýho ode mě čekal? No, to je pravda.
Tak ahoj, jsem tam dřív. No co? A ty furt závodíš. Jo. Nebo to jinak nejde. Cože? Jak jakože se mnou to jinak no, nejde? S tebou? Kudy máky? No nevím. Dobré. Dobré. Ne. OK, takže tři. Ne. Tady. Tady. Tady, tady. Ne! Jsem dřív tam. Vidíte ty lidi, jak se mi vysmíváte, to je hrozný. A dej, ty děláš úplně to stejný. Ne, ne, nedělám. Ne. Ne. Opravdu. Ano. Až jsi si tím jistý. Na 100%. No to určitě. A bože. No a co? Tady je to nějaký od sebe. A jo. Ten optický klam. Je fakt daleko. Je to daleko, no. Já úplně... Na tom stejném místě si spadnul. Na, úplně na posledním, no. No. Ale, no tak. Jsem tam dřív. Už to máš? Ano. Ale... Co? Padám na tom prvním. Ne! Tak já si na tebe počkám, jestli spadneš ještě jednou. Já padám furt. Ne! Mám radost z toho, že padáš. Že padám. Ale zase mi to nabízí, abych to skipnul. Jo, já se ti nedivím. Za Robuxy prej, no to jo. Vidíš, teďka jsem na tebe jako počkala. Jednou za život? Mhm. Aspoň jednou. Aspoň jednou. Ježišma, tady tohoto? Jo, ono se to teďko objevuje, jasně. No, když to ani nevím. Bylo to mizelo, díky tobě. To bych zpomalila. Zapomeň. Já jinak umřu. A zatím v pohodě, jako. Ne, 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 ne. Dobrý, dobrý. A, škoda. Objevuje se to, je to v cajku. aha. Je! Yeah. Tak ahoj! Ne! Víš, co bych nechtěl, Maki? Jít to, vedle tebe? Aby to pod tebou zase takhle ničilo. To bych taky nechtěla, no. Já tě musím přeběhnout. Do hajzlu, ale... Tohle to fakt není fair. Spadneš? Ne, ty máš spadnout. Já jsem před tebou. Nejseš přede mnou. Jsem. Dej, jsi za mnou. Já celou dobu vidím, že jsem před tebou. No já vidím, že jsi celou dobu před, za mnou. Boha. Já fakt jsem viděl, že jsem před tebou. To je divný. Ne. Pojď, skoč tam, dobrý. Ne. To je to kudy teďko tady? Jasně. Jak to mohlo být v cajku? Úplně v klidu. Jak to? Ty to maky nedáváš. V pohodě. Najednou. Sakra, kudy mám jít? No, vyber si cestu. Prej ne. Aha. Vyber si cestu, maky. Žlutý. Já tebe nečekat nebudu. A už to nehraju. Najednou. Jo. Stačí přeskakovat, no, přes ty modlí. Jo. Já jsem ti to prostě nechtěla. Ale já to věděla. Aha, škoda. Ale mě skákání nejde. Boha. Dělá mi to problém. Pane, před videíkem právě Maki. Já nevím, co bych natočila. A já pane, obíčko. Ale dobrý, cajku je to. Ne! Počkej, proč padám? Je, tak pojď Maki, skákej. To má jako skočit. Se mnou. Ti stojím na hlavě. Hezky si Maki skočila. Je, já skáču mezi. Dobrý, dal jsem to.
To je na mě moc úzký. Aha. Aha, škoda. Počkej, teďko jsem a dobrý, já jsem dal. Asi se budeš divit strašně divně, jak to skáču, ale v pohodě, vyšlo to. Zdravý, no, já jsem zvědavý na tohle, to přesně. A už Maki tam rageuje, je to tam, já to říkal lidi. Mám strašně spocenou ruku. Já si ten rage vychutnám, až přijde. A on přišel, konečně. Ne. Já? To bylo pěkně slabý. Ale prdlajs. Aspoň něco. Jsem rád aspoň za tohle. Ale. Co ten SpongeBob tady jako? Jak si máš sakra přes toho SpongeBoba skočit? No! To nejde skočit, Maki, ne? Ale jde, už jsem tam byla. Dobrý. Mám checkpoint. Tak pojď. No jako já si myslím, že asi tady vevnitř jako to asi skončíme. Ano. Takže... Já si počkám. Já taky. Jo? Tak jo. Ej, už se... Cože? Nic to neviděl. Ty jsi to koupila? Ne. Jo, koupila. Nekoupila, já tam jeden měla. Aha. Ty zmetku, já tam nemám ani jeden. Já myslím, že tady skončíme, Maku. Jsem dál než vedla. Co? Dobrý. Tak jo, lidi, tady to skončíme. Doufám, že se vám to líbilo, nevím, na jaký jsme stage. 374. A tady ano. To končím. Už nehraju. Doufám, že se vám to líbilo. Dlouho videjko z obíčka nechtějte. S Vandou. Ani bez Vandy. A uvidíme se dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus. Nesnáším oby.